zpátky z mého dalšího videa. Dneska je to teda video, kde si něco trošičku řekneme o nějaké informace. Začínám teda hodně pozdě, protože dneska je zrovna 10. a zítra začnu až s nákupem s kamarádkou prvním videem, vlastně z Vlogmasu, prostě Vlogmas to bude a doufám, že to říkám dobře a tohle a je to teda, nehejtujte mě hned, prosím vás, nedělejte to. A bude to vlastně, že každý den vlastně vyjde jedno nějaký video. Nebo vlastně vlog, u mě to bude vlog a já se vám budu vlastně hlásit, když to půjde a nezapomenu tak vždycky ráno, když jdu do školy, jak přijdu ze školy, co budu dělat a když bude něco zajímavého za ten den, tak to tak natočím. Zase, aby to nebylo pak jenom každý den úplně to stejný, takže omlouvám se, to bylo Messenger, takže se strašně omlouvám. No, ale aby to prostě nebylo furt to stejný, takže jsem to takhle vymyslela. Prostě jsem si to takhle naplánovala, no. A zítra teda mělo by vyjít nové video, kdy jdeme s mojí nejlepší kamarádkou na nákupy. A tohle by mělo vyjít už dneska, přesně teď. Nebudu to ani stříhat, nebudu s tím dělat vůbec nic. Prostě chci jenom, abyste věděli, že ty vlogmasy asi budou vycházet. Lucka Dorazilová, určitě se na ní koukněte, napište normálně Luci Dorazilová, určitě ji najdete, má tam fotku psa jako hlavní, tak určitě se na ní koukněte, tak dělá vlogmasy. A vlastně to byl nejdřív její nápad, tak jako mě napadlo, vlastně teďka jsem o tom přemýšlela během 3 dnů, jestli teda mám dělat taky a nebo ne. A omlouvám se za ty zvuky teda toho Messengeru, fakt se omlouvám, prostě Lucka mi tady zrovna píče, prostě No a prostě kamarádka nebo 2 kamarádky mi řekly, že klidně můžu ty vlogmasy, takže to teda udělám. Takže zítra začínáme, počínají je teda, že asi ráno vstanu, ohlásím se vám, pokud nezapomenu, fakt nevím. A pak se vám teda přihlásím, jak pojedem s Luckou, nejspíš autobusem, jak pojedem. Prostě to bude takový delší vlog, typu, že tak na 10 minut, možná 15, uvidíme. Tak jo, prnček je to všechno, mějte se hezky, těšte se na zítřejší vlog a ahoj.